Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody ze hry Farming Simulator 22, konkrétně ze série Farming Manager na mapě Lekniny. Já mám srpen, mám před sebou velké množství misí. V poslední epizodě jsem se trošku pral s aplikací vápna na jedno své pole. Já jsem tedy prodal to rozmetadlo, které jsem měl, protože mi tam přišlo trošičku ne úplně ideálně fungující na tuhle tu moji sérii a zkusil jsem si hodit další mod, tak uvidíme, jak to půjde. Já si tohle rozmetadlo aktuálně pořídím, je to tady RCV5, takže to můžeme pořídit, barvy nechám tak, jak jsou, koupím ho, tohle to rozmetadlo, OK. Tak, ještě se podívám přes F1, jestli tam někde nemám uzamknutou nějakou šířku rozmetání nebo něco takového, vidím, že nemám. Takže zapojím rozmetadlo, protože u kravína, u silážní jámy už mám škodovku, tak tady k nakladač jsem si hodil k obchodu, abych mohl u obchodu právě využívat služeb tohoto nakladače, například na nakládání třeba vápna a dalších věcí. A když už jsem u vápna, tak tam plánuji také koupit potom silo, nebo postavit silo na statku a to naplnit vápnem. Takže tady máme vápno, to znamená, že já aktuálně koupím třeba 4 tyhle ty kusy. Ano, ano, OK. No a další, co ještě koupím, nebo spíš se podívám, jestli to tu někde nemám už koupený a hozený v rohu, tak jsou vidle na palety právě pro ten nakladač, protože tam já v tuhle chvíli mám klasicky lžíci vepředu a koukám, že vidle tady nikde nemám, to znamená, že já si tam lžíci nechám, ale tu uklidím nebo odpojím tamhle v rohu u zdi, protože bych ji mohl někdy potřebovat, ale v tuhle chvíli pro mě budou lepší vidle. Samozřejmě šlo by to skočit do toho traktoru, do té 120 a tam klasicky přes R-ko začít plnit, ale když už, tak chci zkusit i tuhle jinou variantu. Takže tady bych měl mít nakladáč, kouknu, jestli ho tu mám, nemám. Takže bude v jiné sekci, čelní nakladače taky ne, takže to bude kolový nakladač taky ne, takže teleskopický tam taky není. Kde ho máme, ten nakladač? Jde mi o to, že pod trik, tak jsem ho jenom přehlídl. Tak, tady je konfigurovat, takže tady není, co k němu lze a nelze připojit. To znamená, že to uděláme ještě jinak, uděláme to takhle, z příslušenství, tady to nemáme, tady k, ne, tady jenom tahle a kolový nakladač, tady to máme. A já potřebuji tyhle vidlice na palety, super, dám modrý, nevím, jestli to bude úplně ta samá, ale myslím si, že to je v celku jedno, tak paráda. Takže vezmeme vidle a můžu zkusit ty palety s tím vápnem nakládat právě do tohoto rozmetadla. Tak a potom bych chtěl na statku, jak jsou tam ty skleníky, tak ty plánuju zbourat v tuhle chvíli a místo těch skleníků tam plánuji postavit právě silo na vápno, abych mohl potom, protože vápno je poměrně velká spotřeba, tak abych mohl potom do budoucna právě v rámci série Farming Manager používat i, trošku musím zvednout, i variantu automatického doplňování toho vápna. Tak, zvednu oba, vypadá to, že bych mohl zvednout obě dvě palety, uvidíme, snad mi neodlítnou, přece jenom ta přední je tam tak jako dost fórová, takže já to ještě trošku nakloním a jedeme nad to. Tak, takže nasypeme a vyrazíme, uvidím, kolik se tam toho vejde. Takže tam se vejde nějakých 5000, to znamená tyhle dvě se tam vejdou v obě dvě. Můžu to tedy trošičku srovnat, aby se to plnilo i malinko rychleji, protože jeden ten balík jsou vlastně 2000, teď mám vápno dole úplně, ukazatel vlevo, nahoře v tom inspektorovi nějaký 4000, to za chvilku tedy budou. Takže 4000 jsou to právě za okamžik. Super, no a pro mě je teď důležitý zkusit, jak bude fungovat právě tohle rozmetadlo přes CursePlay, protože s tím jsem měl problém u toho předchozího. Takže sednem do traktoru, dám tam tady k trasu a dám rozmetadlo,
jedna na poli 15, protože tam já potřebuji jet. No a já to udělám ještě trošičku jinak. Já tady dám vymazat aktuální trasu. Na poli 15 rozmetadlo jednou, mezerníkem změním režim a dám smazat záznam. Aktivovat, ano. Tak a zpátky žádná trasa, takže pole 15. To máme zde, umístit pole, on když sem přijede, tak třeba někde tady. Tak a zapnout generování tras 12 metrů, to píše, že by to mohlo být ta šířka, uvidíme, důležité je, jestli to tak opravdu bude. Já začnu na řádku, protože tam dobře vidím, jestli se to překrývá. I když bych začal na souvrati, tak to tam uvidím ještě lépe, jestli ta souvrať vlastně následující doléhá. Takže jenom pro testování bych zkusil souvrať, vypočítat polní práce, proč ne? Takhle to tam můžeme ve směru hodinových ručiček, to znamená, on se tam bude blbě lámat. A tak dáme to, dáme řádky, bude to lepší. Ono stejně tři souvratě budou stačit, nebo dvě. Tak, takže takhle to zkusím. Tak, trasu si jenom pojmenuji, abych to měl hotový, takže uložit trasu, aktivovat a je to 15 rozmetadlo jedenkrát. Tak, no a ty jeď tedy na pole 15, takže bod pole číslo 15, a na prvním bodě zapni, na prvním bodě rozmetadlo, tak a tak. Takže uvidíme, jsem na to zvědavý, protože pokud to bude fungovat, tak to bude super. Já se kouknu, co dělají ostatní stroje. Tady tenhle ten traktor aktuálně jede a jede kultivaci. Tady koukám, že je trošičku problém v tom, že vynechal. Je to způsobeno tím, že když jsem hru měl uloženou, pak jsem ji načetl, pouštěl jsem znova kursplay, tak on se omylem chytil jiné trasy. A protože tady u toho ta trasa je dost hustá, když to ukážu, tak se tu hrozně blbě chytá jakoby ta správná trasa, aby se nechytil někde jinde. To znamená, že já ho nechám dojezdit to, co jede, a následně pak ručně bych případně udělal jenom to jedno kolo dokola, které mi tam chybí. Takže tohle to máme. Tady jsou dva kombajny. Musím pustit ještě odvozce. Zase vzniklo to právě tím, jak už jsem říkal, načtením a vypnutím a načtením hry. Tak a já když se kouknu, tak mám ještě další mise, já si jenom vezmu a kouknu se, kde mám ještě traktor s rozmetadlem, ten by měl stát tady, tak ten je tady, ten by měl jít na statek, takže ho pošleme na statek, paráda. No a já mám poměrně hodně misí, což je vidět i vpravo nahoře, takže 2, 4, aktuálně 14 aktivních misí. To znamená, já jdu do kombajnu, nebo pro kombajny a jedu na další mise, podívám se na to, co mě tam čeká a jaké mise tam máme, když to vezmu od zhora, tak sklizeň na dvojce. Dvojka je poměrně velké pole, takže to já bych teď aktuálně nechal, ale začnu šestkou, kde bych měl sklízet řepku na pole číslo 6. Když se kouknu na mapu, tak pole číslo 6 je tady kousek, je to vlastně tohle pole, takže dva kombajny já bych poslal na pole číslo 6. Koukám, že žádný z kombajnů, které stojí na statku, nemám pod rychlou klávesou, takže já se tam takhle přeskáču. Měl bych tu mít volný dva kombajny, takže začnu tím, že je pošlu teď jenom k poli 6, ale tam asi bod nemám. Tady bych mohl využít tenhle ten bod A, takže pošlu je k bodu A. Můžeš vyrazit. Sedneme do druhého kombajnu a uděláme úplně to samé. Pošlu ho k bodu A, můžeš vyrazit. Takže dva kombajny, nelze dosáhnout trasy, to znamená, já s ním vyjedu nejdřív z té garáže nebo z té stodoly a potom ho pustím k tomu bodu A. Otázkou je, jestli tam dojede, jestli se tu někde nesekne, nešprajcne, uvidíme. Já bych ho možná nechal jít tady za ním, takhle. Tak, trošku se tu chudák točí, ale když ho pustím takhle, tak si myslím, že to zvládne. Ten předchozí, i přesto, že mám nastavenou pomalou rychlost, tak občas bohužel ty kombajny si s tím autodrive moc nerozumí, takže zkusím ještě jednou. Paráda. Tak, tady jsou odvozci, ty čekají tedy tady na tomhle tom políčku, což je nějaké pole, řekněme 22. A semka bych mohl poslat další traktor, a to který. Jak to uděláme? No, tebe já pošlu, tamhle ten taky, ještě musím srovnat.
než mi tu zbourá půlku statku. No tak, teď jsem si vypnul obraz. Tak. No, je to s těma kombajnama takový trošku divočejší tady, ale věřím, že tamhle bránou ho protahnu, no a potom už ho pošlu k tomu bodu A. Tak, to znamená, tenhle ten se nám tu seknul v bráně, i když tam má místa dost. Tak já když se kouknu, jo, tak je vidět, že prostě kdyby najížděl rovně po té trase, tak to projel úplně krásně. Tak. Jdu do toho, pro ten druhej. No a k tomu dva traktory a jeden traktor pošlu sbírat slámu na tu 22. Pole sice není moje, ale tak nějakou drobný to hodí a slámu bych prodával, nebudu si ji dávat pro sebe. Tak, takže tohle co by bylo, tady můžu vypnout editační mod. Zároveň tenhle ten tady dojel tedy, takže uvidíme, jak to půjde s tím rozmetáním. Já když tady zapnu trasy, protože v tu chvíli uvidím, jestli to jde, cirka by to mělo jít do prostředka, že jo, mezi to plus minus autobus, tak uvidíme, jak to půjde, jestli když začne rozmetat, tak jestli to bude, tak jo, vypadá, že by mohlo to plus minus autobus, no, uvidíme samozřejmě, jak to dopadne. Každopádně je vidět, že to vápno mizí opravdu hodně rychle. Tu teď z tohohle pohledu pravou trasu nemůžu úplně brát vážně, protože to je samozřejmě trasa, která je potom na ty souvratě a tam to jde trošku jinak. Takže uvidíme. Tady ten začátek, tam toho moc neuvidím, už jenom z toho důvodu, že už tam určitou část povápněnou mám, ale stejně potřebuji povápnit celý to pole, takže sem se vrátím za chvilku. No a já bych potřeboval teď nějaký traktor, takže můžeme vzít třeba tenhle ten traktor, ten poslal taky na to pole A, takhle, stejně tak na stejné místo bych poslal tenhle ten. To znamená, to je ten bod, kde jede dělat tu misi na tom poli číslo 6, takže bod A můžeš vyrazit. Další traktor, který tady mám, tak je tady tenhle ten zelený, ten bych asi s tím rozmetadlem nechal a vzal bych tamhle ten černý, k tomu bych dal sběrák, no a ten bych poslal na to pole 22 sbírat slámu. Takže tady já odpojím ten překládací vlek, který v tuhle chvíli nepotřebuju. Přece jenom tohle je, řekněme, menší, slabší traktor, nebo menší, slabší, no 77, tak já mu dám tady malý sběrák, abych ho zase úplně neutavil. Tak, 120 bych potom třeba dal ten velký. To znamená, že já teď potřebuju co? Já teď potřebuju tady udělat vykládání, nakládání, to znamená, že by to mělo být naložit, vyložit. Takže zkusíme tohle 100 a je to pole 22, to znamená, to bude tady, tam bys měl na tom místě nakládat a vykládat by měl na statku a uvidíme, kde to tam mám, jestli to je ve výchozích, fermentační silo. Tak a vozit budeš slámu, až dojedeš na pole 22 a teď tohle to spíš to bude, pole 22 naložit, jo, takhle to necháme, uvidíme, abych řekl pravdu, teď mám trošičku v okno, ale ono to zjistíme, a 22 kombajny dvakrát, jasně, nahrát tuhle tu trasu, aktivovat a začni vlevo na prvním bodě a ty můžeš jet. Tak, tady jenom zase se chytnul blbě u těch garáží, ono, jak je to tu opravdu hustý ohledně těch tras, tak v tu chvíli tam může dojít k tomu, že to právě píše, že nemůže trasu najít. Já ho ideálně ho zkusím tamhle vyvést z brány. Myslím si, že to by mohlo být potom v pohodě. Tak a už jde. Takže tohle by bylo. Tady k kombajny nám trošku dělají neplechu i v tom zatáčení. To znamená, teď jsem v traktoru, takže s tím trošku couvnu, aby kombajn projel. Tamhle si myslím, že druhý se nám taky někde šprajcnul nahoře pro změnu. Takže ještě trošku couvnu. Několikrát to tady projedou bez problémů tu trasu a po
desátý narazí, když to taky řeknu. Tak. No, vypadá, že by to mohlo být v pohodě, že když se dámhle koukám na to, takže to vypadá, že to je do půlky a do půlky, tak uvidíme, jestli už se mi povedlo teď tady k možná teoretickém začátek, tady to opravdu ještě nebude mít vypovídající hodnotu, tak uvidíme. Tak, tenhle ten je blokován objektem, aha, tomu vadí strom, takže to tady vezmu kolem toho stromu za něj. A pokračuje sám. Tak, odvoz do mlýnu. Tady za chvilku bude dokončeno, paráda, takže to bude další mise, ale já ji nebudu dokončovat, nebudu ji sbírat jako penízky, protože tím pádem bych si tam zamezil možnost sbírat tu slámu. Tady já uhnu ještě s tím postřikovačem, hodím to tady takhle na stranu, tam mi zbylo trošku tekutýho hnojiva. Tak, ten už jde pro tu slámu, tak a tamhle. Jak to, že jedou ty kombajny proti sobě? Co tu tvořej, kluci ušatí? Jak může jít proti němu? Teď jsem z toho krapánek zmaten. Kde jsou? Tady. A mají jet sem. To znamená, že tenhle ten se tam někde šprajcnul a má tendenci se někudy otáčet. Takže já tam s ním dojedu rovnou na ten bod. A jdeme na to pole číslo 6. Takže já tam také docouvám, no a šestka by měla být tamhle vpravo. Takže tam bych měl tu šestku mít k dispozici a měl bych tam mít možnost začít. Tak. Žito, koukám vpravo, to jenom sleduju, co kde naskakuje, to znamená, že šestka je tohle z toho a tady někde, když se kouknu, tak ten bod A je právě tamhle, tam kam jede teď tenhle ten kombajn. Tak, jo. A já udělám jednoduchou věc. Takže kombajn, vymazat aktuální trasu, pole 6 to tu nemám, takže vytvořit složku 0,6, OK. Tak a trasa, pole 6, to je tady, umístit pole, tak dejme tomu někde tady, že začneš, jasně, zapnout generátor tras, 3 souvratě, to můžu všechno nechat, vypočítat polní práci, jo, to by takhle teoreticky šlo. Tak vlevo na prvním bodě a ty můžeš odjet. Ještě co, tak si tu trasu musím uložit, to znamená šestka uložit, aktivovat 6 kombajny dvakrát. OK, tak skočím do toho druhého kombajnu. Tak, tady jenom... Aha, tady na to kouknu potom, co to... Tam je nějaký mod, který se tomu nelíbí, podle mě tam mám to, že ho chci, aby přijel znovu na to pole, ale kouknu na to za chvilku, co to dělá. Takže vymazat aktuální nahrát trasu, aktivovat, tak, takhle vpravo na prvním bodě a můžeš vyrazit, tak. A tenhle ten křičí, že mu došlo vápno, ale nemá mod, aby se mohl naplnit. Já ho tady potřebuji poslat tedy znova k tomu obchodu, kde vlastně u toho obchodu doplním to vápno, ale vypadá, že už to mám dobře udělaný, takže už tam je to překrytí a myslím si, že tenhle ten... Tohle to rozmetadlo můžu i dále používat, což je super. Zároveň se chci kouknout tady, ten tam zůstal stát. Proč se nerozjel ten tamhle ten traktor? Na to kouknem, jestli jsem tam zapomněl zakliknout, že má pustit. Je to možný, že jsem... Ne, to jsem opustil, jo, E22. Takže, jo, protože já mu tam dal jiný mod. Tohle to by to mělo být, ne?
Já mu tam dal mod toho. Mod kombajnu. Tak. Takže čekal, až ho zavolá kombajn, což samozřejmě je blbost, protože ten by ho nezavolal, aby po něm šel sbírat slámu. Takže tady sebereme nějakou slámu, ta se mi taky bude hodit. Já se můžu ještě podívat i na ke kravičkám. Tam aktuálně mám tedy několik. Máme tady k nějaké jalovice, mám tam poměrně dost jídla zatím, produktivita 100%. V téhle z té sérii nemám mod Maize Plus na, řekněme, zajímavější styl krmení, ale přemýšlím, že bych si ho sem taky mohl hodit, že by to zase udělalo, dalo úplně jiný náboj tomu manažerovi. Takže klidně můžete do komentářů napsat svůj názor na tohle, jestli jo, jestli sem hodit Maize Plus a udělat to zase trošku náročnější nebo ne. Tak, takže to bychom měli a teď tedy zpátky k té šestce, takže já se musím proklikat, protože nemám ty traktory úplně pojmenovaný v tom smyslu. Tak, nemám je úplně pojmenovaný právě v tom smyslu rychlých kláves zatím. Ne všechny, takže to budu muset potom taky dodělat. Samozřejmě tam došlo i k tomu. Tak, tady máme tenhle tu 120, která tedy jede s tím rozmetadlem. Tam došlo i k tomu, že jak měním stroje, přidávám stroje, tak potom samozřejmě je třeba je přidávat do toho módu Farm Manager, kde přes Alt a numerickou klávesu mohu rychleji přeskakovat. Já aktuálně mám tady na 9 Forschrikt E303, to nepotřebuju. Potom na 8 jednu 512, na 5 mám Liasku. Potom mám na 3 ten černý Zetor, co jede tu slámu. Na 6 mám červený Zetor, ten jede to obdělávání, na 4 modrý Zetor, takže tam se za chvilku kouknem. Zelený s tekutým hnojivem je na 2, na 1 je vlastně tady ten, který mám před sebou. Takže takhle to aktuálně mám rozhozený. Já tady dojdu ještě tedy k tomuhle tomu znova, protože se mi teď bude týkat znova nakládat tady k to vápno. To znamená, že nejdřív bych couvnul vedle, ať to mám lepší, nebo vedle, couvnu před to, ať to mám snažší, nemusím tu s tím jezdit všude po tom areálu a nehrozí, že se mi to někde vysype bokem, nebo se mi to někde zvrhne ty palety, takže takhle tam couvnu, samozřejmě šlo by to rovnou přes erko nabrat. Ve chvíli, kdy vlastně zmizí nad tím ta plachta teď, tak by stačilo klávesu R, ale když už tady ten nakladač mám, tak to udělám nakladačem, ať to zase vypadá malinko reálněji. Oh. Jsem trošku moc zlomil vidle, ale nevadí, to srovnám. Úplně na doraz, abych zase ideálně zvednul obě dvě ty palety, super. Tak a jenom rovně popojec. Tak a zase vím, že se tam vejdou tedy celý 4000, takže to nechám chvilku takhle sypat. Ještě chvilinku to bude trvat vpravo dole. Je vidět, kolik mám aktuálně na těch vidlích, že tam je ještě nějakých 1300. Potom máme nějaký info, že jsou blokovaný předměty, že je třeba vyložit, že dokončili práci, nějaký stroje, takže tam toho máme dost. Tebe já pošlu tedy zpátky k tomu poli 15. Tak, tady se kouknem. Blokován, jo, takže to je blokován jeden druhým, protože dokončil práci. A jakmile tenhle ten dokončil práci, tak automaticky ten druhý křičí, že ho tenhle ten blokuje. Takže tenhle ten je prázdný, to znamená, ten můžeme dát někam na stranu. Já ho zatím postavím jenom tady někde, abych zase nepřekážel potom tomu s tou slámou. Takže já ho dám spíš semka takhle. Tak.
dokončil práci, to je tenhle ten, samozřejmě práci mod dokončil přes Curseplay, ale já to takhle nenechám, protože nemůžu přece si udělat takovouhle reklamu, takže já to tady ještě vezmu tu jedno kolo, který mi tady vlastně chybí. Buď já, anebo bych mohl poslat i ten Curseplay tady na tu dát nejbližší bod a chytit to vlastně na té trase, kde teď jedu, ale myslím si, že je to v celku jedno, když to také objedu, tak to taky zvládnu a můžu tady pozbírat penízky, no a protože mi se na obdělávání těch je tam docela dost, tak ho hned pošlu zase trošku jinam. Tam na konci je toho víc neobděláno, takže tam jsem právě asi někde špatně chytnul ten bod. Vidím tady tu zatáčku, jak se mi to tam povede. No, celý nepovedlo, nevadí. Když tak se sem potom ještě vrátím. Nebo ten kousek, to už zase takový problém nebude. Tak. Tadyk. Tamhle to vypadá, že je dobře, že tady jsem, že tady se to překrývalo, ty trasy hodně. Tak, takže ideálně 6800 příjem ze sklizně, to je za tu slámu, tak jako dobrý jsou. Protože penízku moc není a když budu chtít kupovat, že jo, teď třeba to vápno budu ještě potřebovat zase další, tak ono se to nezdá, ale to je taky poměrně drahá sranda povápnit celý to pole. Takže tady to vezmu ještě Ducklands. No a můžu vlastně pokračovat znova tamhle k tomu, abych tohle pole mohl dokončit, abych misi na tomhle tom pole mohl dokončit, tak já to také zvednu a dojedu znova, to je asi jako 40 po poli, to by asi počítal zuby, vymlácený o volant, střechu a tak dále, no, trošku mi to ujelo, nevadí. Každopádně, tady dodělám tohle a směrem dolů, abych v tom manažerovi mohl dál pokračovat. Takhle a jedem dolů. Jinak přemýšlím, že právě Farm Manager, nebo tady ta moje série Farming Manager, by asi byla jako obsah livestreamu, který plánuji, i k tomu, že jsem dosáhl hranice 15 000 odběratelů. A tohle to si myslím, že je série, u které můžu hodně komunikovat i s chatem, že to vlastně nepustím a můžu odpovídat na otázky, že tady se i bude něco dít tím, jak přeskakuju, že to nebude ve stylu prostě, že je to stream, kde jedu 2 hodiny na nějakém políčku. Takže přemýšlím, že právě tohle to aktuálně by se mi líbilo nejvíc. Tak, pozbírat penízky, a když se kouknu, tak obdělávání 85, takže kouknu, jestli tady mám někde pole 85, nemám, 83 a 90, 90 mám. Tak já ho pošlu k poli 90, udělám trasy a tohle to bychom měli. Jinak na poli 22 je taky mise dokončená, jenomže tam je problém v tom, že tam, kde bych ji, jak už jsem říkal, kdybych tady tu misi pozbíral, tak automaticky přijdu o tu slámu a to mi přijde jako škoda. Takže já se raději tady podívám, jestli tady není nějaká mise v okolí, což snadno najdu i podle tohodle. Takže to je tady ta 22, v okolí mi nikde nic nebliká, tady k 32, takže 32 a tam si myslím, že bych mohl poslat jenom jeden kombajn, tedy takový malinký políčko, 32, tady k mám pole 32, takže já ho pošlu na pole 32 a jak říkám, tam si myslím, že by mohl stačit úplně bohatě jeden. Tak tenhle sen už je tady k na místě. Takže já ho znova hodím tam, kde skončil. A tady mu musím dát na nejbližším bodě. No a ono mu to stále nebude stačit, takže samozřejmě mohl by to být i tak, že tam bude bod, vedle toho bodu budou naskládány ty palety s tím vápnem a on když přijede, tak se sám doplní, sám se doloží, to takhle umí ten mod, ale když bych tam někam udělal silo, tak by to pro mě bylo lepší i z ohledu toho navážení a plnění,
protože také bych musel vlastně furt řešit, i když koupím třeba víc těch palet, tak bych musel řešit, aby ty palety byly vedle toho bodu, abych prostě, když budu potřebovat na to pole, teď už jsou to vlastně tady k, to bude 8 tisíc, já si myslím třeba takových 12 tisíc, tak abych nemusel potom řešit, že když potřebuji 12 tisíc, takže musím ty palety prostě různě posouvat, aby na ně dosahl ten trigger, takže když bych si to pak hodil do toho sila a bral právě, že vyjede do sila nebo něco jiného, tak by to bylo v pohodě. Tak. Takže tohle to máme hotový. Super. Tak jo, každopádně ode mě by to pro dnešek bylo všechno, mějte se pěkně a já se budu na kanále Krejcák u další epizody ze série Farming Manager těšit zase naslyšenou. Tak ahoj a ať se daří. Děkuji všem za shlédnutí dnešní epizody, děkuji také za podporu a jmenovitě členům úrovně Krejcárek Senior, Danielu Sokolovi, Barimu, Majodí, Pavlu Černilovi a Farsimovi 17. Díky a u dalšího videa, ahoj.